Nedaleko klášterce nad Ohří stávala trojice středověkých hradů. Perštejn, Šumburk a Lestkov. A posledně uvedenému se německy říká také Egerberg. V jeho útrobách, a to je velice zajímavé, měl na konci roku 1412 pobývat samotný mistr Jan Hus. Co se týče energie, není zrovna pozitivní, protože v nedaleké Hladomorně umučili urozeného člověka. Dokonce majitele sídla pana Venda z Ilburka. Na jeho ponuré přízraky můžete narazit zejména o půlnoci, ale zkusme začít trochu veseleji. Místopisem a pak samotnými počátky. Jméno Egerberg nedostal hrad náhodou, protože v podhradí protéká řeka Ohře a ta se německy nazývala Eger. Egerberg rovná se hora nad Ohří. Starou sedlíci říkali také Schwarzberg, neboli Černý vrch podle čedičového kamene, který vznikl díky sopečné činnosti. Počátky hradu jsou nejasné, ale patrně sahají do druhé poloviny 13. století, kdy v těchto končinách zakotvil Vilém. Psal se z Egerberka, ale pocházel ze starobylého vladického rodu, který se vyznamenal v bitvě u Milána. V zaprášených letopisech se nám podařilo objevit několik zajímavých skutečností, včetně erbovní pověsti. Bartoloměj Paprocký, což byl českopolský historik, po sobě zanechal unikátní diadochus. Jedná se v podstatě o kroniku českých knížat, králů a šlechty. Mimo jiné tam naleznete i historku, kterou by na Egerberku mohl vykládat průvodce. No, kdyby tady nějaký byl. Výklad by mohl začínat třeba těmito slovy. Kdysi dávno za panování Vladislava II. Žil udatný pan Odolen. Odolen ze Střížovic měl být prapředkem Egerberských a v roce 1158 se osobně zúčastnil dobývání města Milán. Podle paprockého legendy se Odolen s 2 druhy vydal hledat brod přes řeku Adu, kudy by císařské vojsko mohlo projít na druhý břeh. Po dlouhém hledání byli úspěšní, i když přechod se neobešel bez lidských obětí. Vladislav II. A Fridrich I. Barbarossa díky Odolenově statečnosti dobyli město Milán, což pocítil i udatný válečník ze severu Čech. Jako odměnu za svůj hrdinský čin dostal Odolen ze Střížovic právo nosit na štítě modrý pruh, značící vodu v bílém poli. Za vlády Jana Lucemburského se nedaleko odsud odehrála jedna prapodivná věc. Purkrabí hradu byl zpraven o tom, že v blízkosti panství má člověka, který v noci vylézá z hrobu. Je samozřejmě jasné, že informace vzbudila značný rozruch a ruka spravedlnosti musela zasáhnout. Pojďme se podívat do kroniky opata Neplacha, který měl být ve své době prý velice přesný. Léta páně 1336 zemřel míli od Kadaně v Čechách ve vsi Blově pastevec nějaký jménem Myslata. Každé noci vstával z hrobu a chodil po okolních vsích. Lidi děsil, zabíjel a dokonce k nim mluvil. Kohokoliv v noci jménem zavolal, v 8 dnech zemřel. Když ho pak vykopali, chtějíci jej spálit, byl nadut krví jako měch a strašlivě řval. Naložen byl na vůz, stahoval se a skrčoval nohy jako živý. Když ho položili na oheň, jeden z přístojících popadl kůl a vrazil jej do něho. Tu Myslata pronesl hrobovým hlasem. Velice jste mě tím uškodili. A v zápětí z něj začala tryskat krev jako z nějaké nádoby. Když ho pak spálili, všecko zlé přestalo. Tolik citace z Neplachovy kroniky. Byl Myslata skutečný upír, anebo revenant? Definice upíra říká, že se jedná o astrální tělo zemřelého, které se nesmířilo se smrtí svého nositele, těla hmotného. Revenant je ten, kdo se po své smrti vrací mezi živé. Německý badatel Franz Alexander Heber nám dochoval jednu egerberskou pověst, kterou vydal i ve svém stěžejním díle o hradech. Je více než pravděpodobné, že informace získával v nedalekém klášterci nad Ohří.
V hlavních rolích se představí Jana, dcera hradního pána, dále její otec Kolda a Janin vyvolený Vilém ze Šumburka. Bohužel zásnuby mladého páru se změnily v lidskou tragédii, což na středověkých hradech nebylo nic nenormálního. Intrikáni se schovávali stejně jako dnes skoro za každým rohem. Zásnuby Jany a Viléma byly v plném proudu a u slavnostního stolu se začali scházet okolní hosté. Mezi nimi Absalon z Hasištejna a Viktorín z Andělské hory, kterým pan Kolda naléval jeden pohár za druhým. Pán z Hasištejna vzal najednou do ruky luk, šípy a rozhodl se, že vystřelí směrem ke hradu Šumburk, který stojí na protějším kopci. Dám zlaťák tomu, kdo šíp najde a označí místo, kam doletěl, řekl Absalon a obrátil svůj pohled ke Koldovi. Hradní pán viděl, že Hasištejnský má již ovíněný mozek a chtěl jej v neuváženém počínání zastavit. Co kdyby zasáhl někoho na nádvoří? Jenže co čert nechtěl. S nataženou tětivou se Absalon otočil a trefil Koldovu dceru Janu. Klesla k zemi a nebylo jí už pomoci. Šedivý otec tomu nechtěl uvěřit, čehož využil Hasištejnský k útěku. Zmizel a už ho nikdo nikdy neviděl. Co se týče pověsti, tak se skutečností nemá vůbec nic společného. Žádného majitele Koldu jsem totiž v análech neobjevil. Ale otočme list a zkusme si posvítit na postavu Dětřicha ze Šumburka. Za vlády Karla IV. Kupuje Egerberk a zároveň vstupuje do řádu německých rytířů. V nedalekém Chomutově se stal dokonce konturem a měl velice blízko k řádovému pokladu. Mohl znát místo jeho uložení? Měl od něj dokonce klíče? Odpověď bude velice komplikovaná, ale nepředbíhejme. Majitel Egerberka musel složit slib poslušnosti. Vstával kolem 4. hodiny raní, měl zákaz turnajů a lovů, nesměl nosit prsteny ani rodový erb. Musel mít železnou kázeň a jeho oděv se skládal z brnění, přes které se oblékal bílý plášť s černým břevnovým křížem. V roce 1383 se Dětřich stává komturem a v Chomutově pobýval i zemský komtur, což vybízí k myšlence, že uvnitř komendy mohli mít uložen poklad. Řád totiž disponoval velkým majetkem, včetně zlata a hotovosti. Do jisté míry připomínal řád templářských rytířů. Věděl o pokladu pan Dětřich? Je to možné. Pokud chcete pátrat po jeho osobě, musíte mít na paměti, že latinsky její písaři zapisovali Theodoricus. Během panování Václava IV. Měl být Egerberk nákladně opraven a v roce 1411 jej kupuje Mikuláš Augustinův, věrný služebník českého krále, který podle získaných indicí měl přímo na hradě hostit samotného mistra Jana Husa. Kdy to bylo a v jakém prostoru je do dneška záhadou. Možná v tomto paláci. Zkusme tedy otočit kormidlo dějin a vrátit se do chladného podzimu roku 1412. Pravděpodobně pod rouškou tmy a sichravého počasí přijíždí na Lestkov unavený mistr Jan. Z okna paláce jej vyhlíží Mikuláš Augustinův, který slavného kazatele zná z Prahy, kde byl písařem na královském dvoře. Kterak se dostal k místnímu hradu je otázka, ale větší záhadou je, kde mohl Jan Hus bydlet. Zřejmě v paláci, který byl na svou dobu vybaven velice luxusně. Ve druhém patře měl k dispozici arkýřovou kapli, odkud mohl kázat směrem na nádvoří. Patrně o patro výše mohl přespávat a započít práci na české postyle. Bohužel přímé důkazy nemáme, ale kazatelovu stopu nacházíme všude kolem. Město Klášterec nad Ohří má třeba Husovu ulici a dalších 9 jich objevíte na Chomutovsku, což není zrovna málo. Jedno známé české moudrosloví říká, že kdo druhému jámu kopá, sám do ní padá. Bohužel nedržel se ho ven z Ilburka, kterému Egerberk propůjčil vléno král Zikmund.
Německý pán měl skoro s každým problém a se sousedním Šumburkem vedl drobnou válku. Je celkem logické, že odplata jednou musela přijít a byla hodně drsná. Vilém Šumburský byl velice mazaný a využil drobného zaváhání svého nepřítele. Zatímco majitel Egerberku se vyhříval v lázni a jeho družina hrála v kostky před čeledníkem, přelezli útočníci hradby a obsadili Horní hrad. Vendovi došlo, že je zle, a tak rychle popadl síť na zajíce a chtěl se po ní spustit do příkopu. Oko sítě nevydrželo a Vend spadl na tvrdou skálu, kde ho našel sedlák jménem Tyrant. Vzal jej na ramena a dotáhl Šumburskému, který už seděl na Egerberku v rytířském sále. Vilém to svému sousedovi spočítal i s úroky a kázal jej uvězniti do věže, kam za ním hodili otépku slámy. Bohužel Vend z Egerberka zde prý vydechl naposledy a Vilém měl najednou hrady 2. Vendův duch se má zjevovat v blízkosti věže, kde bývala plesnivá hladomorna. Večerní a noční návštěvy hradu se tudíž nedoporučují. Možná i díky trpaslíkům, kteří podle místních starců pobývali na zdejším kopci, lépe řečeno v jeho nitru. Podle pověsti se s nimi měl setkat nepřímo i sedlák z Radnic a nebyl zdaleka sám. Rukopis plaského cisterciáka Vogta přináší další a další příběhy. A Krušnohoří je zkrátka místem, kde perkmuni hlídají staré šachty a horníci o nich mluví jedině v dobrém, i když... Sedlák z Radnic měl orat pole pod hradem a najednou zaslechl z oraniště podivná slova, kterým nerozuměl. Jeho čeledín však odvětil, že pod zemí jsou neviditelní trpaslíci. Z české historie se také dozvídáme, že jakýsi mnich z plaského kláštera je nazýval perkmony, nebo malými démony. A naberský havíř prý viděl, jak démon vzal na sebe podobu koně, zabil 12 horníků a zcela zničil jednu šachtu, v níž se těžilo stříbro. Měl halucinace? Viděl něco, co neměl vidět? Nedaleko Božího daru se také těžilo a 2 mladí horníci na počátku 20. století vypověděli toto. Při noční šichtě nás ozářilo neznámé světlo a krátce na to jsme slyšeli kutání kdesi kolem nás. Nikoho jsme neviděli, ale historka nás trochu rozhodila. Vyprávění a pověsti o perkmonících mají společného jmenovatele. Z pohanských bohů a duchů vznikly v době křesťanství nebezpečné bytosti, které prý sloužily samotnému ďáblovi. Kromě trpaslíků je Černý kopec nebo Černý vrch známý také ohnivými obry. Není to poprvé, kdy se s nimi setkáváme, ale egerberská pověst jde přece jen více do detailu. Je to už několik let, co jsem mi zachytil, a pro současné rodiče jakýmsi varováním. Nikdy nepouštějte malé děti do blízkosti starých hradů a vysokých kopců, které vznikly třeba sopečným původem. Nebezpečí je veliké a lidský život zatím ještě nikdo vrátit neumí. Krutá zima pomalu končila a jaro klepalo na dveře. Skupinka dětí z Lestkova se domluvila, že si půjde hrát do lesa na Černém vršku. Schovávali se za stromy, běhali kolem hradu, ale najednou se jim ztratila malá Anička. Pane Bože, kde může být? Řekl Jozífek a poručil ji hledat. S kamarády společně prohledával kousek po kousku, ale stále nic. Když se začalo šeřit, děti se chtěly vrátit do vesnice pro pomoc, ale najednou objevili hlubokou sluji. Nahlédli dovnitř a uslyšeli podivné zvuky. Jozífek se rozhodl, že půjde dál, do nitra kopce. Po několika krocích zahlédl Aničku, jak sedí před jeskyní a pláče. Když ji utišil, podíval se po očku do jeskyně, kde sedělo několik obrů. Děti se jich samozřejmě lekly a dali se na útěk. Jeden z obrů chtěl děti zastavit, ale bohudík byl velice těžkopádný.
Od těch časů se lidé tajemným slujím vyhýbali a děti se bály do strašidelného lesa vůbec chodit. Konec místního hradu spadá pravděpodobně do poloviny 16. století, kdy je uváděn jako značně schátralý a pustý. Krátce předtím na protilehlém kopci se usadila padělatelská skupina, kterou vedl majitel panství pan Opl z Fiktumu. Nejen, že pocházel ze šlechtické rodiny, ale dokonce byl poradcem tehdejšímu králi Ferdinandu I. Pojďme se přenést na protilehlý kopec do roku 1529. Šumburský hrad tou dobou nebyl v nejlepší kondici, ale místní sklepy nabízely mnohá využití, včetně padělatelské dílny. Organizovanou skupinu vedl pan Opl, který měl prodlouženou ruku v podobě jakéhosi holého. Zdali se jednalo o jméno nebo o přezdívku, už asi nedohledáme. Existuje totiž reálná možnost, že holý pocházel z Pardubicka, kde byl dvakrát chycen a dvakrát propuštěn. Tenkrát pod jménem Duchek, zvaný Chudovlas. Penězokazci na Šumburku byli odhaleni v říjnu 1530 a majitel panství rychle utekl do Německa, čímž celá kauza neskončila. Padělatele skončili za mřížemi a pravděpodobně je čekal rozsudek, který se podobal ostatním případům. V německém městečku Osnabrück byl na tržišti potrestán za padělání peněz bývalý mincmistr. Ortel zněl jasně: obviněný bude zaživa uvařen v oleji. Zbývá doplnit, že k výkonu se používaly velké kotle, kam byl dotyčný buď vhozen najednou, anebo pomalu spouštěn. Opl z Fiktumu se oklepal a v rodné Míšni s padělatelskou činností pokračoval. Tentokrát falšoval saské mince. Inu ne nadarmo se říká, že komu není radno, tomu není pomoci. Putování po hradě Lestkov neboli Egerberg je minulostí a já se budu pomalu loučit. Pokud někdy pojedete přes Krušné hory, zkuste odbočit v Klášterci nad Ohří a pak hurá na Černý vrch. Výhledy jsou tady úžasné. Mějte se hezky a hradům zdar.